Milí diváci, jsme tady opět a za chvíli vás čeká nový blok zpráv z našeho města a okolí. Tentokrát bychom se vám rádi omluvili za občasné poruchy v našem vysílání. K té první došlo 7. srpna 99, kdy bouřka, která se nad naším městem přehnala, způsobila poruchu na vysílači. Proto jsme nemohli v neděli 8. srpna uvést náš pravidelný program. Vysílání však bylo obnoveno hned následující den. Během prázdnin a počátkem září jsme také zaznamenali řadu stížností diváků ze sídliště u Tatrin na nekvalitní obraz městského vysílání. Věc jsme ohlásili na domovní správu v Příboře, která svého času zajišťovala instalaci anténních rozvodů. V pátek 17. září jsme byli ujištěni, že došlo k nápravě. Znamená to, že byste dnes měli mít obraz i zvuk naprosto v pořádku a v klidu mohli sledovat naše vysílání ve všech domech patřících městu. Ještě jednou se tedy omlouváme a těšíme se, že nás budete i nadále sledovat a občasnými technickými poruchami se nenecháte odradit. Dnešní zprávy jsme rozdělili do 4 bloků. Jako první uvedeme rubriku Zaujalo nás, druhá bude obsahovat zprávy z města, třetí z kultury a závěr bude patřit dokumentu o stonožkovém hnutí. A nakonec zařadíme už vámi hodně očekávanou reportáž ze dne města Příbora. Do minulé smyčky se nám pro délku zpravodajství nevešla, takže tentokrát si nenechte ujít. Více se dozvíte z následujícího přehledu zpráv. Vysílání zahájíme informacemi o archeologickém průzkumu probíhajícím v našem městě. Na to navážeme rozhovorem o opravách farního kostela v Příboře. Představíme vám školu života se sídlem v Novém Jičíně. Krátce se zastavíme u slavnostního otevření závodu Primus v Příboře. Ve zprávách z města uslyšíte o hotelu Letka. Nezapomeneme na zářijové zasedání členů městského zastupitelstva a řekneme vám, co jsme zjistili o prodejně potravy na sídliště u Tatry. V další části se vrátíme k vystoupení skupiny Fleret v našem městě. Navštívíme výstavu obrazů a plastik příborských umělců a závěr bude patřit už zmiňované stonožce a dni města. Příjemnou podívanou. Památkový ústav Ostrava má jedno ze svých oddělení, a to archeologické v Opavě. Pracovníka této sekce, magistra Pavla Stabravu, jsme zastihli v našem městě. Co vás přivedlo do Příbora? Tak zjišťovací archeologický výzkum v blízkosti objektu nebo stavby, který je naprosto klíčový z hlediska historie tohoto města. Je to vlastně kostel narození Panny Marie, o kterém se vlastně zmiňuje už první písemná zmínka z roku 1251. Jak dlouho výzkum v těchto prostorách probíhal? Výzkum probíhal vlastně od posledního týdne v srpnu vlastně až do dnešního dne. To znamená do 23. září 1999. O jaký výzkum šlo? Tento výzkum, jak jsem ho již nazval, se jmenuje zjišťovací, bylo vlastně zjištění a ověření souvrství v blízkosti této stavby. Jedná se vlastně o kulturní souvrství, to znamená, nebo pod tímto pojmem rozumíme souvrství dotčené činnosti lidské ruky. Výzkum se zaměřil tedy jak na podpovrchové partie stavby samé, na vlastně základy presbytáře a vlastně uloženiny v jeho okolí. Hlavní vlastně funkcí tohoto místa byl hřbitov, to znamená vlastně hmotné nálezy, které tady byly učiněny, už se souvisely právě s tou hřbitovní funkcí tohoto místa. Nalezena byla jednak relativně nepočetná kolekce keramických zlomků, řádově můžeme hovořit asi o 200 až 300 kusech. Její stáří je relativně recentní, to znamená novodobé, jenom u několika kusů můžeme soudit na ten starší horizont toho 14. 15. století. Co to znamená novodobé? Novodobé z hlediska archeologie je vlastně všechno mladší než, řekněme, takové to 14. 15. století až vlastně současnost. Jako. Našli jste také něco jiného, či mluvil jste o pohřebišti? Tak vedle těch keramických zlomků tady potom byla nalezena ještě kolekce předmětů kovových. V drtivé většině se jedná o železné hřeby pocházející z rakví, případně amorfní úlomky stavebního kování. Byly tady samozřejmě nalezeny i kovové součástky pohřební výbavy zemřelých, jako různé torza, křížku, medailonku či různých růženců a podobně. Určitou takovou raritou byl vlastně nález dvou drobných
drobných měděných mincí, to znamená platidla. Jednalo se o 3 krajcarovku a 6 krajcarovku, obě dvě byly vyraženy v roce 1800, takže opět nález jako velice mladý. Tam všechny tyto věci přijdou. Standardní postup je ten, že vlastně poté, co budou vědecky zpracovány a vyhodnoceny na našem pracovišti, to znamená vlastně především musí být mechanicky očištěny, konzervovány, dokumentovány a na jejich základě se prostě vypracuje nálezová zpráva, tak až budou tyto činnosti hotové, tak vlastně přijdou do regionálního muzea, to znamená příslušné muzeum. Město Příbor je vlastně vlastivědné muzeum v Novém Jičíně. Je teda možné, že ho potom jako deponuje do svého oddělení tady v Příboře. My se díváme teď na, v podstatě na dva hroby. Zajímalo by mě, proč jsou ty kostry položeny zrovna tímto směrem? Tak pohřbívání kolem většiny církevních staveb je vedeno podle nějakého plánu. Většinou bývá pohřbíváno na kostelních pohřebištích ve směru východ-západ. Můžeme říct, že ovšem v Příboře to neplatilo tak zcela dogmaticky, protože během průzkumu jsme našli několik úrovní hrobů. Ty povrchové tedy byly většinou deformované kopáním hrobu nových, to znamená, tam se potom nejedná o pohřby klasické, spíš se jedná vlastně o už jenom kumulace kostrních pozůstatků, ale hroby, které byly relativně neporušené nebo porušené málo, vykazovaly vlastně různou, naprosto různou směrovou orientaci. Takovou zajímavostí je možná sdělení, že se nejenom tady v Příboře, ale i u jiných církevních staveb, a platí to samozřejmě i o Příboře, se ukazuje tak, že v nejbližší blízkosti těch chrámové zdi jsou vlastně velice často pohřbívány děti, velmi malé děti, případně nemluvňata. Překvapil vás výzkum v Příboře něčím? Výrazně tedy ne, protože nebyly zjištěny žádné stavební struktury, o kterých bychom vlastně tady v okolí nevěděli. Nás potom hlavně zajímalo ověření, zda se tady nevyskytuje nějaký starší sídelní horizont, to znamená z doby předcházející výstavby města, to znamená z těch raných počátků historie města, případně zda se tady nevyskytuje sídelní horizont pravěky, protože se nalezáme vlastně na ostrožně, na vyvýšeném místě nad řekou Lubinou, kde by se takové osídlení právě dalo čekat. Nicméně žádné vlastně známky takového osídlení tady učiněny nebyly. Nicméně můžu říci, že vlastně i přes provedený výzkum, který, jak vidíte, samozřejmě není až tak rozsáhlý, toto osídlení nelze zcela vyloučit, ale myslím, že můžeme zodpovědně prohlásit, že pokud takové osídlení tady existovalo, nebylo jistě rozsáhlé. Archeologický výzkum u farního kostela v Příboře probíhal z důvodu jeho plánovaných oprav. Z předcházející zprávy je patrné, že farní kostel narození Panny Marie prochází rekonstrukcí. Jak rozsáhlou? Pokud se týká farního kostela narození Panny Marie, jedná se o velmi rozsáhlou rekonstrukci, nebo lépe řečeno opravu. Je to dominanta naší městské památkové rezervace a vyžaduje velké finanční prostředky a vyžaduje zejména velkou přípravu. Tím, že se jedná o památkově chráněný objekt, historicky velmi cenný, který vznikal po celá staletí postupným dobudováváním, je zapotřebí provést několik následujících průzkumů. Jako první bylo provedeno geofyzikální měření podloží kostela a jeho nejbližšího okolí. Bylo to prováděno radarovou sondou s pronikavostí do hloubky 4 metrů s cílem potvrdit existenci známých hrobek a objevit eventuálně hrobky zapomenuté, již neužívané, překryté novodobou dlažbou, či některé chodby podzemní, ke kterým se vztahují pověsti, nebo některá jiná zajímavé objekty, jako jsou zbytky z diva základu například původního kostela nebo dvorce některého z hrabat příborských, z Hickenwagenu a tak dále. Tato akce byla financována mimo rozpočet města. Druhá přípravná akce, archeologický výzkum, probíhala v režii Ostravského památkového ústavu. Dále byl nutný mykologický průzkum kostela. Je to průzkum na výskyt dřevokazných hub, hmyzu, plísni, hniloby a tak dále. Tuto expertní práci provádila samozřejmě specializovaná firma. Bylo to opět děláno mimo rozpočet města, což se nám daří získávat sponzory na tyto akce, a odhalil zase, nebo zjistil poměrně špatný stav těchto dřevěných konstrukcí. Když bych to se pokusil nějakým způsobem seřadit, tak v nejlepším stavu je hlavní loď kostela, co se týče krovu. V horším stavu už je část nad presbyteriem a zřejmě asi v velmi vážném stavu je báň kostela, báň věže kostela. Další přípravnou prací, která probíhá, je stavebně historický průzkum.
Toto je záležitost velmi rozsáhlá a potřebná a památkový ústav naprosto striktně trvá na tom, aby byl proveden řádně, protože na předchozích památkových objektech to prováděno nebylo. Vyžaduje to finanční prostředky ve výši zhruba 70 tisíc korun. Tuto částku samozřejmě musí hradit vlastník, to znamená římskokatolická farnost. Pan farář s tím seznámil věřící, má na to rezervované peníze a tento průzkum probíhá. Probíhá ve dvou rovinách, v rovině průzkumu archivního a v rovině průzkumu skutečně fyzicky na stavbě samotné. Výsledky všech přípravných prací budou shrnuty a jejich závěry zakomponovány do projektu generální opravy kostela, která se dotkne v podstatě celé stavby. S některými pracemi se na základě dvou dílčích projektů začalo už letos. První se týká omezení vlivu vlhkosti na základy a na obvodové zdivo kostela a rekonstrukce kanalizace. A druhá část letošních prací zahrnuje statické zajištění jižní boční kaple, nebo můžeme říkat jižní boční lodi farního kostela, později dostavěné barokní trojlisté lodi a zajištění statické zajištění nebo alespoň stabilizaci báně kostela, kde nám v jednom rohu sedá. První odhady hovoří o celkové potřebě 12, 15 i více milionů korun. S tím vším se v tomto objemu peněz počítá. Ta oprava by měla zahrnovat opravu nebo výměnu dřevěných konstrukcí v těch místech, kde jsou poškozeny. Dále by měla zahrnovat výměnu střešních krytin, jsou tam plechové střešní krytiny, to znamená na těch rovných plochách nad hlavní lodí, nad presbyteriem, bude zřejmě, ne zřejmě, ale určitě krytina jiná než plechová. Může to být břidlice, která tam byla původně, může to být česká břidlice, může to být španělská břidlice, může to být imitace břidlice, může to být třeba i jiná krytina, ale v žádném případě to již nebude plech. Pokud se týká těch bočních lodí, tam vyplývá z toho prvotního názoru, že by to pravděpodobně mohla být krytina plechem měděný, protože se jedná o tvarové plochy. Další části, když bychom měli za sebou střechy, bude oprava báně kostela. Tam nejsem schopen a asi dneska nikdo v tuto chvíli ještě neřekne bez podrobného projektu, co všechno bude obnášet, jestli výměnu některých prvků té dřevěné konstrukce, nebo je pouze jejich vystužení nějakou vnitřní stabilizační strukturou, nebo sejmutí celé báně. Všechny tyto varianty mohou nastat a uvidíme, jak co k tomu řeknou další statické propočty. Další z akcí, která by měla proběhnout na tomto farním kostele, bude oprava fasády. Jaký bude časový horizont dokončení oprav? Byli bychom rádi, kdyby to šlo, dejme tomu, v průběhu 5-7 let. S ohledem ale na vývoj státního rozpočtu a na prognozu nejbližších let i na čísla, která zatím máme k dispozici, co se týče regenerace městských památkových rezervací a památkových zón, které jsou zahrnuty pod stejnojmenný program, tak dochází k poměrně velkému snížení těchto objemů. Takže pokud bych měl říct svůj osobní názor, tak tato oprava, pokud bychom vycházeli z těch finančních prostředků, které vlastní město, které lze reálně na to použít, tak abychom nějakým způsobem nekrátili jiné oblasti potřebné pro život města. Pokud zvážím možnosti financí, které je schopna dokládat římskokatolická farnost a možnosti státu, domnívám se, že tato oprava by mohla probíhat po dobu 10 let. Dá se říct už teď, v jakém poměru se na financování těchto oprav bude podílet právě město, farní úřad a stát? Chci říct, že zatím farníci přistupují velmi zodpovědně a tak, jako už se opravil kostel svatého Valentina, kostely svatého Františka Serafinského, provedly se drobné opravy dalších drobných církevních staveb. I v tomto případě sbírky, které místní pan farář magister Dvořák vyhlašuje, jsou překvapivě velmi vysoké. Průměrné sbírky obnášejí kolem 3-3,5 tisíce korun. Pokud se týká o pravidelné sbírky, obnáší zhruba dvojnásobek, řekněme zhruba kolem 7 tisíc korun. Pokud se jedná o sbírky mimořádné, které byly počítány i hned po bohoslužbách, bylo to překvapivě velmi vysoko. Jedna vynesla více než 80 tisíc, druhá vynesla více než 50 tisíc. Slyšeli jste už o škole života? Pokud ne, dívejte se s námi, určitě vás zaujme.
Škola života je denní zařízení, které provozuje a zřídilo Sdružení pro pomoc mentálně postiženým. Slouží k tomu, aby se sdružovaly zdravotně postižené děti, vlastně mládež, která ukončila povinnou školní docházku ze zákona a vzhledem k svému postižení nenachází uplatnění na trhu práce. U nás jsou děti mentálně postižené a děti s kombinovanými vadami. Kolik dětí a v jakém věku k vám dochází? Věk máme v podstatě, vzhledem k tomu, že fungujeme 2 roky, nemáme nijak určen. Nejmladší jsou 20letí a nejstaršímu je 33 let. A docházejí k nám ráno, protože provoz máme od 7 do 4 hodin, tak aby eventuálně i rodiče je mohli přivést, odejít do práce a zase po pracovní době si je vyzvednout. Z kterých obcí jsou to lidé? Samozřejmě z Nového Jičína a přilehlých obcí, jako je Libhošť, Sedlnice, Závišice, Lubina, Kopřivnice. Budeme mít dívku z Frenštátu, máme z Fulneka a z Oder. Přestože máte sídlo v Novém Jičíně, teď v této chvíli se nacházíte v areálu rekreačního střediska Koksař v Trojanovicích. Proč? Protože nás na dnešní sportovní odpoledne a zábavný večer pozval náš, řeknu, přítel, kamarád a taky sponzor od samého začátku, pan inženýr Chau Pan Hoang, který pro naše děti dělá spoustu, nejenom, že nás finančně podporuje, ale vzhledem k tomu, že má tady skupinu na rehabilitační pobyt až z Hradce Králové, tak se pravděpodobně rozhodl k tomu, že uspořádá takové družební odpoledne, abychom si naše děti mohli nejenom poznat mezi sebou, ale mohli vzájemně zasoutěžit, protože oni těch příležitostí za stolik nemají, tak si myslím, že počasí a všechno tomu, jak si přeje a že to odpoledne je skutečně zábavné, sportovní a všichni už se ptají na večer na diskotéku, na kapelu a kdy půjdeme spát a tak podobně. Dneska máte rekreační středisko plné dětí ze školy života. Proč to děláte? My děláme proto, když si nedávno před 18 lety jsme přijeli z Vietnamu do Československa, my jsme dostali od vás nějaké pomoci, v tomto době jsme vzdělání vystudovali a do dneska máme vzdělání, jsme vystudovali a teď máme nějaké možnost, tak bychom chtěli se oplatit, co jsme dostali od českých občany. Těchto lidí potřebují pomoc. Tak s tím jako myšlenku chceme i naše rodina, i naše kolegovi, abychom mohli dělat všechno pro to, pro tyto lidi, kteří potřebují pomoc. Že nejde ze strany inženýra Chau Van Hoanga o ojedinělou pomoc postižené mládeži, nám potvrdila jeho další slova. My chystáme, co obnovíme tyto činnost, co je za 6 měsíce. To není jenom pro okresní Nový Jičín, ale pro celé republiky. Možné listopadu budeme s dítě Fefiry Otrava, anebo Praha 4. Budeme snažit, aby bylo dohromady v tomto době tady v chatě. Akce, o níž je řeč, se uskutečnila ve čtvrtek 9. září 1999. Všude kolem vládla pohoda, úsměvy a nádherná atmosféra. Zeptali jsme se také maminky, jak vy jste spokojená se školou života. Velice dobře, protože to je tak prospěšná věc pro tyhle naše děti, že je to velkým přínosem pro ně i pro celou rodinu. Když teď máte své dítě ve škole života, jak ten ostatní čas, nebo ten čas, který vlastně vám vznikl, volný čas, využíváte? Já mám ještě 2 další děti, starší dcerku a mladšího synka, takže s ním využívám a zase jak přijde Peťa domů, tak společně všetci zase máme o to víc volného času a můžeme to pěkně prožít. Protože jsme ve tvářích přítomných viděli radost a nesmírnou spokojenost, psali jsme se na další činnost školy života. Míváte mimo svou školu více takových akcí? Ano, míváme, protože bych řekla, že programem naší činnosti je pracovní a sociální rehabilitace, ale samozřejmě těmto mladým postiženým lidem, pokud možno zpříjemnit jejich život, protože jsou to vlastně pobíratele plného invalidního důchodu a jejich perspektiva je dost taková nudná a smutná. Doma bych řekla,
já nevím, u babičky, nebo takový nějaký omezený prostor, kdežto mezi těmito kamarády se jim snažíme vymyslet program atraktivní, kde by si trošku užili jako mladí lidé. To znamená výlety, závody, teď jsme byli u moře v Chorvatsku, rekondiční pobyty. Jak jste financováni? Naše financování, vzhledem k tomu, že jsme občanské sdružení, jaksi není dáno zákonem. My své finance můžeme dostat a nemusíme. Takže co se týká mest, žádáme Ministerstvo práce a sociálních věcí na základě každoročního projektu. Co se týká provozu, nás hradí dost vysoké výši město a zbytek dokládáme platbou vlastní, to je školným, sponzorskými dary, prostě abychom tu režii budovy utáhli. Já vám moc krát děkuji, ať se vám hodně daří. Děkuji mnohokrát za naše děti, za Školu života. A co mladí lidé? Jak se ti tady dneska líbí? Hezky. A mohl by si nám něco zaspívat? A co? To, co máš rád? Na ty louce zelený, pácou se tam jení, pácej je tam jízy veček, kámi louce zelený, počkej na mě, mamila, začím ti jelena, aby se ti zalibila, kámi louce zelená. Belgická firma Primus, jejíž 100% dceřinou společností je firma International Victor Company, neboli IVC, byla založena v roce 1912. Do roku 1970 Primus vyráběl pračky pro domácnost a poté se zaměřil na průmyslové prádelenské zařízení, které v současné době dodává do více než 100 zemí světa. V České republice firma působí od roku 1991, kdy zahájila montáž praček a sušiček ve Fulneku. Postupně společnost přešla od jednoduché montáže ke kompletnímu vývoji a k výrobě celých zařízení. Prostory ve Fulneku se staly nevyhovující a tak se v roce 1998 firma přestěhovala do větší haly, do areálu bývalé Tatry v Příboře. Slavnostní otevření nového závodu proběhlo ve čtvrtek 23. září 1999 za účasti předsedy vlády České republiky Miloše Zemana, velvyslance Belgického království v České republice Bernarda Piera a dalších hostů z České republiky i ze zahraničí. Akce to byla velkolepá a kromě zahajovacích projevů obsahovala také prohlídku celého závodu, kulturní program a nakonec volnou zábavu. V průběhu slavnostního dne se vrátíme v příštím videozpravodajství. Uvidíte v něm reportáž z otevření, včetně rozhovorů s nejdůležitějšími hosty a s anketou se zaměstnanci. Takže nezapomeňte, v premiéře uvádíme 13. října 1999. V druhé polovině srpna jsme vás informovali o tom, že Krajský obchodní soud v Ostravě prohlásil dne 30. listopadu 1998 na majetek pana Fedora Klincipara, a to znamená i na objekt hotelu Letka, konkurs. Městská rada Příbora o odkoupení objektu jednala na svém zasedání 28. července 1999. Na program městské rady se dostala záležitost hotelu Letka z jednoho prostého důvodu. Správkyně konkurzní podstaty paní doktorka Kubičová z Ostravy nabídla tento objekt městu, jestli má o něho zájem a jestli by ho v rámci konkurzu neodkoupilo. A rada rozhodla o tom, že město objekt neodkoupí. Správkyně konkurzní podstaty doktorka Pavla Kubíčová nabídla Letku také město Ostrava. Vedla i k tomu skutečnost, že by Ostrava po získání Mošnova mohla potřebovat v blízkosti letiště ubytovací kapacitu. Ve čtvrtek 23. září 1999 si schátralou budovu, jejíž tržní hodnota je 7 milionů korun, přišli prohlédnout zástupci magistrátu města Ostravy, pánové Burkovič a Kramoliš s oddělení správy majetku. Zajímalo nás, kdy se o záležitosti, která Příbor velmi trápí, bude jednat. No, podívejte se, v současné době se připravuje materiál do rady města. Samozřejmě rada, pokud tě vysloví nějaký názor, že by jako o tomto objektu měla uvažovat, ale i kdyby vyslovila záporný názor, tak je právem zastupitelstva rozhodovat o nabytí majetku. Zastupitelstvo města, které je teď, myslím, 1. října, tak to se s tím určitě nebude zabývat, čili předpoklad je asi někdy měsíc listopad. A teď je otázka, jak asi město bude reagovat my jako úředníci.
města nemůžeme dát stanovisko, jestli to bude kladné nebo záporné. Je možné, že v rámci aktivit letiště Mošnov město třeba zváží to zastupitelstvo, že by takový objekt potřebovalo, protože Společnost pro obnovu letiště Mošnov samozřejmě má snahu to letiště dát nějak do takového stavu, aby sloužilo k získání pracovních příležitostí a různých aktivit pro město. A pak by snad taková úvaha mohla být. Jinak ke své vlastní nějaké činnosti město takový objekt nepotřebuje. Že? Shrneme-li si následující postup, v říjnu budeme znát postoj Rady města Ostravy a až počátkem prosince také rozhodnutí zastupitelstva. Dodejme, že se hovoří ještě o jednom zájemci o družstvu Šipka Havířov. Jak se ale shodli spolupracovnice doktorka Zdeňka Lukavská a správkyně konkurzní podstaty doktorka Kubíčková, prodat objekt podnikatelskému subjektu bude velmi těžké. Podnikatel by potřeboval úvěr a ten na opravu zmíněného objektu těžko získá. Zastavíte-li se, a tentokrát jsme to udělali za vás, v prvním patře domu číslo 393 na ulici Nádražní, vejdete do příjemně působící místnosti mezi obrazy, loutky, fotografie a plastiky. Tvůrci vystavených děl, jež je možnost je nejen prohlédnout, ale i zakoupit, jsou příborští umělci, kteří se poprvé rozhodli vystavovat společně. Premiéru měla vystavená díla v neděli 12. září 1999, v den příborské pouti. Jak dnešní výstava vznikla? No, vznikla tím způsobem, že vznikla touha se prezentovat několika lidí, kteří něco umí prostě, jo. Říkáte několika lidí, kdo jsou tito lidé? No, tak podle cedulky, jak to tady přečtu, je to Jarno, Džárský, Kostelník, Filip a Veran. Fotografie pana Jarnota známe, co vaše obrazy, co malujete a jakou technikou? Maluju krajiny, kytice, portréty, všecko, co se naskytne. Jakou technikou? Olejem, technika, štětec, špachtle. Kolik obrazů během roku vytvoříte? No, záleží podle potřeby, jak mám chuť, tak aj 2, 3, někdy 5. Co vás inspiruje? Všecko. Vystavené obrazy Metoděje Berana dokládají, že se tento všestranný, ale skromný umělec nevyhýbá žádnému tématu ani žádné technice. Na řadě jeho obrázků uvidíte vám neznámé krajiny, nebo naopak v některých poznáte Příbor a jeho okolí. Výjimkou nejsou ani postavy prokreslené do detailů. Stanislav Žárský čerpá inspiraci ke své tvorbě v přírodě, podobně jako Antonín Filip. Oba se však liší nejen technikou malování, ale také pojetím tématu. Jaroslav Kostelník vystavuje své loutky a Rudolf Jarnot fotografie, speciálně upravené jako obrazy. Galerie je otevřena každou středu od 15 do 16.30, v pátek od 9 do 11 a v sobotu od 10 do 11 hodin a 30 minut. Jste srdečně zváni.